jsem furt nevěděl kudy na tebe, ty už jsi. Já jsem říkal, ty vole, pojedu hlavně, ale hlavně ze široká, ty vole, abys mi to tam neposlal. Hele, a udaboval jsem. No, no, já jsem už pomaloval, vole, dobře, já jsem viděl, a teď, teď tady někde můj tam nanda, brzdy, švoncovka, vole, něco, někde, vole. Tyve, takhle široce jsem snad nikdy nejel. Zásadně nikoho nepustit. Ty vole. Ty vole, ale... Děkuji, pane kameramane. Bez toho, jako, no. Kam? No, ty vole. Dotíral, celý závod, vole. Hele, tady ve Františkovi si mi to slušně poslal. Říkám, ty vole, kráču, musím mu to tam dát, dobrý, ale jdou zleva, ty vole. Hele, a myslíš, že tu převodovku fakt máš v pohodě? Jako, jak myslíš? Já nevím, ty vole, vždycky, když jsi podřazal. Já tady mám ten katík, ale to jsou rány jako kráva. Fakt jsou to jako rány, jak kdyby to šly zuby na zuby, vole. Já to mám plně jako heboučky, ty lejsky, jo? Já jsem pak...